Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama z vězeňské cely, kde čeká na smrt statečná dívka. Nadšené budovatelské drama z poválečné doby. Nebo zdařilou filmovou parodii na brakové sešitové romány. A pozdravuji Vlaštovky, Priehrada a Phantom Morrisville. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.